pátek 24. ledna vyhlásil okresní fotbalový svaz Blansko v zámeckém skleníku v Boskovicích anketu Nejlepší fotbalista okresu Blansko za rok 2013. Tento rok budeme vyhlašovat celkem 7 kategorií, to znamená nejlepší 11 fotbalistů, dále fotbalistku, dorostence, žáka, hráče přípravky, trenéra a rozhodčího roku. Úplně nově je ústavná kategorie uvedení do Síně slávy. Osobností roku 2013, kterou vybíral okresní fotbalový svaz Blansko a která bude uvedena do Síně slávy fotbalového svazu Blansko, se stal Zdeněk Skřipský. Kromě hlavní kategorie, tedy nejlepší 11 fotbalistů okresu Blansko, se vyhlašovaly i další kategorie. Ceny pro nejlepšího dorostence, žáka, hráče přípravky, trenéra a rozhodčího okresu Blansko za rok 2013 předávali významné osobnosti z fotbalového i veřejného života. Královnou okresního fotbalu se již po třetí stala Kateřina Zoubková z Kunštátu. Své prvenství v kategorii nejlepší fotbalista okresu Blansko obhájil i Jan Trtílek z Blanska. Přátelé, samozřejmě dotaz. První pocity potom, kdy jste se stali nejlepšími fotbalisty okresu? Zděšení. Tak obrovské překvapení, protože je to už po třetí a nečekala jsem to. Myslela jsem, že už to dostane nějaká jiná slečna a myslím, že určitě jsou šikovnější holky, takže doufám, že už to bylo naposledy. Hodně skromné, nicméně po pravé straně má muže, tak toho se zeptám na stejnou otázku. První dojmy? No, já jsem byl osobně taky překvapen, ale měl jsem z toho určitě velkou radost. U mikrofonu mám pana Jiřího Tichého, jinak to člena sestavy, která v roce 1962 získala stříbrné medaile na světovém šampionátu v Chile. Pane Tichý, když se díváte na dnešní sestavu, jak hráčskou, trenérskou, rozhodcovskou, jak vzpomínáte přes tento pohled na své začátky? No, můžu vám říct, že na své začátky vzpomínám velmi, velmi rád. Uvědomuji si, že dneska ta mládež má daleko víc prostoru pro hraní fotbalu, než jsme mívali my. Nechci se s tím nějak vymlouvat, ale my jsme ten fotbal doopravdy hráli s velikým nasazením, s velikým srdcem, nebo jsme se k tomu málo kdy jako dostávali. A co byste přál teda těm žáčkům, dorostencům i dospělým fotbalistům v našem regionu? Já jenom takový ten začátek, aby když už se na nějakou dráhu dají, na dráhu fotbalu, tak aby u toho zůstali. Zas je tam vidět poctivost práce, jak na tréninku, tak v zápasech. A to je především úspěch nejenom hráčského, ale celého kolektivu. A to bych jim přál, aby se jim dařilo. Tak já jsem vás uvedl, že jste členem týmu, který v roce 1962 získal stříbrné medaile v Chile. Jak vzpomínáte na ten tým, který tam teď hrál, který toho vynikající úspěchu dosáhl a jaké jsou vaše osobní vazby třeba k těm hráčům dnes žijícím? No, můžu vám každý úspěch, když něco dosáhnete a nějak se to vzpomíná nebo se to připomíná, tak člověka potěší, zvláště když ten úspěch byl veliký. Já můžu říct, že, jo, že druhé místo na mistrovství světa nás zavázalo nejenom mě, ale vůbec i spoluhráček velkým, jak bych to řekl, nechci říct oslavám, ale velkým úspěchům a to naše jméno celý, ty jedenáctky se stále vzpomíná, že se tím způsobem nezapomíná na ten náš úspěch, který byl, se dá říct, velice, velice dobrý. I vaše ohlédnutí a vzpomínka na poslední titul zatím? No, tak já si myslím, že ta vzpomínka je u nás pořád, jako, i když to tak strašně rychlo utíká, že vlastně letos to už bude 36 let od získání titulu zbrojovky. Samozřejmě se to na to dobře vzpomíná. Zeptám se, jaká je vaše role, taková ta aktivní role teď v tom jihomoravském nebo brněnském fotbale? Tak aktivní role, je to týden, co jsem vstoupil asi do fotbalu v Blansku, tam, kde jsem začínal, tak vlastně asi i skončím. Dámy a pánové, pro Boskovickou televizi Oldřich Kovář.